Harenda. Hudební klub Českého rozhlasu Ostrava. Zdravíme posluchače Českého rozhlasu Ostrava a také vás, kteří nás sledujete na kanále YouTube Českého rozhlasu Ostrava. Je tady další pokračování Harendy Live. Dneska opět zavítáme do Opavy, respektive Opava k nám do Ostravy, protože je tady už připravená kapela Rotující Kedluben, která nás dneska bude bavit, bude hrát, budeme si povídat. Kapela hraje ve složení bicí nástroje Petr Zámečník, basová kytara Honza Kund, kytara Petr Appletower, kytara zpěv Jakub Janeček, no a další dva zbývající muzikanty představíme po první písničce, protože v ní nehrají. A tou první peckou je Babí léto, chlapský podzim, Rotující Kedluben. Promokavý páč. To popuštěné skapalnění ženy, tvářovinu je pavučina, promokavý páč. Ještě jednou vás zdravíme ze studia 1 Českého rozhlasu Ostrava. Je tady opět Harenda Live s živou kapelou, která právě dohrála první písničku. Kapela se jmenuje Rotující Kedluben, tímto ji také zdravím. Ahoj. Ahoj. Kluci se vyznačují zvláštním názvem, ale samozřejmě také tím, že spolu nehrají ani 10, ani 20, ale možná už to bude třeba i 30 let? No, už je to přes 30 let. Vznikli jsme teprve v roce 1988. Prosím tě, Kubo, a hrajete
pořád ve stejné obsadě, nebo už to trochu... Ne, to vlastně to ten pravěk, to bylo s jinou sestavou, potom jsme to v roce 2008 obnovili ještě s tou původní, ale časem se to, ta sestava proměňovala a v současné době hrajeme tak, jak jsme teď tady. Za tu dobu vzniklo asi už teda poměrně velké množství písniček. Jsou některé takové, které vám přirostly k srdci, že je hrajete dodnes? Tak z těch úplně prapůvodních už vlastně nehrajeme nic, ale z těch potom obnovení v roce 2008, tak některé hrajeme určitě. Jasně. Jak to tenkrát bylo? To bylo v roce 1988, že? To jste byli asi někteří na Gimplu, nebo kde? Jak přesně, no, my jsme byli taková ta gimplácká kapela, nikdo na nic neuměl hrát absolutně, takže bylo to spíš takové divadlo nebo recese, dá se říct. Ale zaznamenali jsme i úspěchy, hráli jsme na Valašském Špalíčku a tak, takže bylo to zajímavé. A to bylo ještě před tím velkým výbuchem? To bylo před tím velkým výbuchem, ano. Když se ještě chodilo s texty schvalovat a... Přesně tak, ano. Jako měli jsme dohled SSM na Gimplu a tak, a taky ne všechny koncerty se uskutečnily. Měli jste i přehrávky? To jsme neměli, to nás nějak minulo možná, protože... Opravdu nikdo z nás neuměl vůbec na nic hrát. Bylo to takové, jak říkám, spíš recese. Takže vaše koncertování se neslo v ryze amatérském duchu bez honorářů oficiálních? Samozřejmě, to honoráře v žádném případě. Jasně, ty se tenkrát podávali maximálně tak jakoby párek. Párek, pivo. A pivo. Když to tak srovnáš, tu dobu, takovou tu úplně opravdu tu pionýrskou s tou dnešní, chtěl by ses k něčemu vrátit, jako něco třeba tě na tom fascinovalo tenkrát na tom začátku, anebo jsi s tím spokojený a smířený, jak tak je to dneska? Určitě je to samozřejmě po všech stránkách lepší teď, je to svobodnější. Na druhé straně tenkrát jsme byli mladí, takže vlastně jsme si z toho i trošku dělali legraci z té doby, takže bylo v tom trošku víc možná takového entuziasmu a takové... Paradoxně taky svobody. No. Člověk byl svobodný v tom, že si dělal, co chtěl i přes ty překážky, ale dneska prostě je to daleko lepší. Jako, no. Když píšete písničky, tak kde berete témata? Tak většinou jsou to nějaké zaznamenání nálady nebo tak podobně. Je to prostě to, co se mi stane, nebo to, co vidím kolem sebe. A někdy si taky vypomůžu, že oslovím kamarády, básníky nebo tak, takže mi třeba poskytnou text. Takže tak. Takže jsou to i autobiografické záležitosti částečně? Tak v podstatě všechno, když tak jako. A takovou tu bžundu jako ze současná, na to prostě to není úplně váš šálek kávy? Jako legraci. Tak já myslím, že některé texty máme lehce legrační, ale jako teď už je to tak promíchanější, že jsou tam i vážnější témata, možná tím, jak stárneme. Jasně. Písničky píšete skoro všichni, že? Jak to v kapele funguje? Nosíte nápady a pak až teprve se na tom dělá? A nebo prostě přinesete písničku hotovou, tady to je, party se rozdají? Většinou je to tak, že... Je nějaký ten text, buď já přinesu nějaké 3-4 akordy na kytaru a pak na tom makáme všichni. Někdy přinese kytarista něco a makáme na tom všichni, takže vlastně ta hudba je takové kolektivní dílo. Já ještě podotknu, že vlastně to tvrdé jádro kapely tvoříte vy čtyři kluci s kytarama na krku a u bicích nástrojů, ale dneska jste si pozvali tady ještě dva hosty, a to je klávesista Petr Ledvina a hráč na lesní roh Honza Churý, což bude taková specialitka, protože musím prozradit, že dneska jsme tady ve studiu tři hornisti, jeden sedí za bicími, jeden teď bude hrát a jeden tady teďka moderuje. Takže kapela Rotující kedluben a my si dáme hned dvě písničky. Ta první se jmenuje Zapadám a druhá Stůl. Thank you.
každé podzimu. Zapadám listí, přicházím odinu, po každé zjistím jedním dechem pocítit vůně, jedním dechem ohmatat vzpomínku, jedním dechem, když nitro stůně, jedním dechem sebe i svojínku. Jedním dechem. Jedním dechem. Barevné obrázky, křehoučké listy, plátivé procházky, sníh už je jistý, jedním dechem pocítit vůně, jedním dechem ohmatat vzpomínku, jedním dechem, když nitro stůně, jedním dechem sebe i z ohýnku. Jedním dechem. Jedním dechem. Rozčilovat, nemám to zapotřebí, nebudu o tom psát, vždyť nejsem políbený, vadí mi akorát, vadí mi akorát, když ten stůl není uklizený. Uklizený. Budu tě milovat, a k tomu dvě, tři ženy. Nebo budu sám, jen já a čtyři stěny. Co ale nesnáším, když ten stůl není uklizený, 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 uklizený.
pocit rozpustit, zbavit se věčné trémy, pozice opustit, drak už je vypuštěný, tak už mi nevolej, už nejsem k zastižení. Koupil jsem totiž super spray, má jméno zapomnění. Zpívám si hola hej, zpívám si hola hej, že ten stůl už konečně je uklizený, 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 uklizený. Na vlnách Českého rozhlasu Ostrava a na kanále YouTube Českého rozhlasu Ostrava posloucháte a sledujete Harendu Live s opavskou kapelou Rotující Kedluben. Já bych se ještě, kluci, chtěl zeptat, odkud se vzal Rotující Kedluben? Tak to je právě z té doby prapůvodní. Tehdejší frontman nás chtěl přesvědčit, že to je jeho nápad. My jsme samozřejmě tenkrát poslouchali Pražský výběr. A pak, když jsme poznali tu píseň, tak jsme prokoukli, že to asi úplně jako není možné. On nás přesvědčoval, že mu to prostě Michal Kocáb ukrad, tak ale nevím. No. Tak každá kapela má nějakou legendu, tak my máme tuhle. Jak jsem tak šmejdil po internetu, tak se mi zdá, že ještě kapelu s tímto názvem jsem jednu taky našel někde v Brně. Ano, když jsme to obnovili potom po těch 20 letech, tak jsme taky zjistili, že jsou tam nějací Brňáci, ale jak jsem to sledoval, myslím, že nevím, jestli ještě fungují, nevím o nich nic. Jako nějak jsme nějakou družbu jsme nenavázali. Bylo by to zajímavé koncert dvou rotujících kedlů. Pánové, za tu dobu, co fungujete, určitě jste natočili už spoustu alb. Jak to tedy ve skutečnosti s vámi vypadá? Tak my právě jsme si říkali, že nejsme žádné rychlokvašky, takže ano, natočili jsme jedno album a to po těch až vlastně 30, dali jsme si ho k 30 nám jako dárek, takže to bylo v roce 18. No a teď vlastně nás čeká v tom případě, když to bylo 30, tak příští rok bude 35, takže vlastně dneškem jsme zahájili takové oslavy půlku latin. To znamená, vyvrcholení bude nějakým novým albem? No tak rádi bychom třeba příští rok zase něco spáchali. To znamená, rodí se nové písničky? Neustále se rodí, ano. Nové písničky stále vznikají. Jak to máte s koncerty? V poslední době teda už je to lepší, že? Ten rok teďka už se, řekněme, dá lépe hrát. A jak jste to měli vy a třeba jak jste to dělali během toho covidu? No tak během covidu jsme v podstatě nehráli, to jsme skoro ani neskoušeli. Nebyli jsme ti, kteří by online vysílali a tak. Takže jsme se věnovali spíš teda každý sám sobě nějak. A jinak my to máme tak, že chceme být svým fanouškům vzácní, takže my hrajeme tak 6x, možná 7x do roka. Vyjíždíte i za hranice Opavy, anebo raději doma? Tak doma samozřejmě máme tam scény naše oblíbené, kde hrajeme. A občas se taky podaří vyjet, teďka chystáme koncert v legendární olomoucké Ponorce v listopadu, takže občas jako ano, vyjíždíme. V Opavě, když jsme ji naťukli, které ty kluby a ty destinace jsou ty vaše oblíbené? Tak nejvíc jsme hrávali v Café Evžen, tam opravdu je to skvělý, hrajou tam kapely často, takže tam je dobré zázemí pro nás. A teď jsme rádi, že tam vznikl další prostor, že tam se opravilo kino Odboj, kde jako probíhají takové pěkné undergroundové akce. Jasně. Pokud by vás posluchači chtěli najít někde na internetu, tak kde se nacházíte? Tak nacházíme se na Benzónu a máme taky svoje facebookové stránky, takže kontakty tam jsou.
Teď se nacházíme i na YouTube, to znamená, že pokud někdo bude chtít rychle přeskočit, tak máte i nějaký oficiální videoklip natočený k nějaké písničce? Oficiální videoklip, máme tam jeden videoklip, ale ten je takový polooficiální. Jasně, čili to možná k těm oslavám 35 by se slušelo a patřilo taky. To jo, to určitě něco nachystáme. Před námi jsou dvě poslední písničky, ta první se jmenuje Klokočov a druhá Vítězná, těmi se rozloučíme. Já vám, pánové, děkuji za návštěvu Harendy. S vámi, milí posluchači, se taky loučím a rozhodně příští týden určitě ve čtvrtek v 18.05 neváhejte zapnout svůj radiopřijímač anebo zapnout počítač a najít si nás na YouTube, protože bude další kapela samozřejmě naživo. Takže teď už rotující Kedluben a hezký zbytek večera. Ztrácíš, slyšíš bim bam, zvonko hra zapomnění, co hledáš, aha, bylo tu a už není, slyšíš bam bim, zvonko hra zapomnění, na značkách. Aha, vyučen na paráden marší, cvičí, aha, dávno už je tvůj stín, cvičí, aha, dávno už je tvůj stín.
to těžké zachovat poker face, když právě vyhrál v ruské ruletě s úsměvem vítěze a tedy v hlavě. Pak musíš chodit po světě jen žádnou tíseň. Jen žádnou tíseň, tahle ta píseň je vítězná. Jen žádnou tíseň. Jen žádnou tíseň, tahle ta píseň je vítězná. Vítězná, vítězná. Těžké zachovat poker face, když stále, stále vyhráváš v ruské ruletě. S hlavou jak řešeto a šklebem vítěze, pak chodíš, chodíš po světě s úsměvem vítěze, šeptáš. Vítěze, voláš. S úsměvem vítěze, škemráš. Pošlete pro kněze. Pošlete pro kněze.